Reálně týpek jako nejhorší vlastnost člověka uvedl to, že muži nerozumí ženským pocitům a ženy mužským. Reálně tohle ten týpek použil jako valid point. Kámo, ty se mi snad zdáš. Omlouvám se za tak tmavou kameru, ale dneska se nebudeme dívat na nic světlého. Nýbrž na kanál Super Trendy. A já jsem sice říkal, že nebudu reagovat. Ale přece jenom jsem si řekl, tohle video jsem ještě neviděl, jmenuje se Top 20 nejhorší věcí, které udělal Harry Potter. A jsem docela zvědavý, co se dokázalo vyplodit z hlavičky tady pana majitele kanálu, protože zatímco jsem od něj viděl videa o Harry Potter světě, tak mi bylo víceméně zle. Až teď jsem si sem dal mikrofon, ano dámy a pánové, a jdeme se na to podívat. Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme opět do světa Harryho Pottera a tentokrát si rozebereme chování té nejhlavnější postavy, konkrétně těch 20 nejhorších a šmejdských věcí, které Harry Potter udělal v knihách nebo ve filmech. A které by z něj mohly udělat skoro stejně zápornou postavu, jako byl třeba Lord Voldemort. Ještě si... To ticho jsem tady nechal, abyste si popřemýšleli nad touto větou. Jsem dost zvědavý, jaké činy Harry spáchal, že ho mohli učinit skoro stejně špatný. Zúčený kanálu Super Trendy v úrovni chci hodně podpořit. Přímě řečeno, teta Marge si všechno zasloužila. Na Harryho byla opravdu hnusná a chovala se k němu stejně, ano, nebo ještě hůře než Dursleyovi. A v den, kdy Harry mu rupli nervy, tak zrovna urážila i jeho rodiče. A Harry jí za to nafouknul jako balón, a když si to zasloužila, tak to nevylučuje fakt, že to prostě byla špatná věc. O trochu komplikovanější než ve filmu. V knize měl totiž Klofan šanci na odpuštění údajného napadení Malfoje, protože Hagrid za něho mohl pronést obhajobu. A proto požádal Harryho, Hermionu a Rona, aby mu pomohli. Wow, tady je valid point. Kvůli novému koštěti. A tak se přestali bavit. To wow, to, že Hermiona nepřipomněla Harrymu proces s Klofanem, a tak na něj Harry nešel. A úplně na to zapomněl až do té doby, než mu to Hagrid připomněl. Tleskám, dámy a pánové. Super Trendy má ve svém videu o Harry Potterovi valid point. Normálně mají v nějakém bodě pravdu a čerpají z knihy. Mně osobně by třeba tady tohle jako ani nenapadlo, že v tom videu může být. Cool. A i další bod je hlavně o tom, že se Harry moc neumí chovat k ostatním. Pamatujete si na školní ples, kam nakonec Harry s Ronem vytáhli své indické spolužačky? Jenže místo tance a zábavy Ron smutnil po Hermioně a Harry zase brečel kvůli Cho. A indické spolužačky mezi tím vesele ignorovali, takže se oba chovali jako pořádní blbci. To je pravda, jako, ale furt nechápu, jako, co je na tom nejhorších věcí, jo? Prostě takhle se chovají lidi ve věku 15 let, jo? To je celkem normální, že někoho chceš, jdeš na ples, protože na ples jíst jakoby musíš, já jsem třeba taky chodil do tanečních a no teď jako takhle, teď doufám, že se Terka nedívá a nepochopila to tak, že jsem mi vadilo s ní chodit do tanečních, to není pravda, ale je určitě spousta lidí, co chodila do tanečních s někým, s kým tam chodit nechtěla, ale prostě na ně ten pár zbyl, jo? Vězni z Azkabanu se mohli třeťáci podívat do prasinek, tedy s výjimkou Harryho, kterému Dursleyovi nepodepsali povolenku. A to hlavně potom, co teta Marge odletěla z jejich kuchyně. Díky radě Freda a George, ale vzal celou záležitost do vlastních rukou. A díky viděně čokolády mu nevadí ani mozkomorové, ani hrozba masového vraha na útěku. A celou tuto akci dal do perspektivy až profesor Lupin, který byl v Harrym opravdu zklamaný. Doslova mu řekl, že Harryho rodiče za něho položili svůj život. A on teď svůj život riskuje, jen kvůli pár sladkostem a magickým trikům. OK, tohle je pravda. Tady nemám co říct, jenom pořád nechápu, co je na tom jako hrozného, jako by takhle, nebo nej, jako, chápeš, ten úvod toho videa, že Harry, jako, znovu si poslechněme tuhle větu. A které by z něj mohli udělat skoro stejně zápornou postavu, jako byl třeba Lord Voldemort. Tohle je, jakoby tímhle, touhle větou vyjádřil, že ty pointy se vztahují k tomu, že dělal věci, které byly smyslově zlé. Jmenoval z to, že Harry poručil pravidlo díky tomu, že ho někdo vytočil a jak se kouzelníkům v mladém věku stává, neovládli své emoce a kouzlo vyvolali. Druhý point byl true, to beru. A dva další body jsou vlastně, jakoby, prostě vychází z toho, že je to dítě, jo. Prostě v 15 si neuvědomujete, jak je něco třeba nebezpečné a podobně, jo?
Prostě je to nerozvážnost. Všichni byli v prasinkách, on tam chtěl, jo. Ale jak se to vztahuje k tomu, že byl horší než Voldemort? Nebo jak... magickým trikům. A ve filmu předvedl Harry v prasinkách. Ne! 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 Really! Kámo, ty vole, tak to... Ty vole, to nemyslíš vážně, že si dal do videa. To nemyslíš seriózně. Když se do této vesničky dostal poprvé, tak za použití pláště neviditelnosti se dostal až do medového ráje. Wow. Honey Dukes. A než odsud odešel, tak nic netušícímu Nevillovi z ruky vytrhnul jeho lízátko. To snad nemyslí vážně. Harry nemohl jít k pokladně a koupit si vlastní, protože vstup do prasinek měl zakázaný. Tak za prvé, Harry tím medovým rájem prošel jeho sklepem, kam vedla ta chodba, takže lízátko si úplně pohodově mohl vzít v tom sklepě, za prvé. Za druhé, když použiješ v druhém bodě point z knihy, která je ten, podle mě prostě pokud děláš video, tak v něm nemůžeš používat fakty z filmu a z knih dohromady. Buď vybereš jedno, anebo druhé, protože jakmile to skloubíš, tak si v prdeli. Prostě protože pokud vezmeš čistě filmové momenty a z nich vybereš 20 věcí, OK, pokud vybereš jakoby knižní, OK, ale ty teďka motáš prostě, v minulém bodě si dal něco, co ve filmu není pořádně popsané a navážeš to bodem, který je čistě filmový. Shit! Ale předtím jsme ve filmu viděli, že mu Ron a Hermiona sladkosti nosili, takže o ně neměl vůbec nouzy a Nevilla okradl jen tak ze srandy. Kromě smrti Brumbála měl princ dvojí krve další tmavé momenty. Na druhou stranu ale sledoval běžné problémy kouzelníků, kteří byli v teenagerovském věku. Ron je zamilovaný do Hermiony, ale na trus chodí s Levandulí Brownovou. Harry se zamiloval do Ginny, ale ta zrovna chodí se Seanem Thomasem. Dean Thomas. Dobře, tohle byl přeřek, okej. Prostě všeho je ještě Hermiona, která vzala Cormaca McLagena Legena. Večírek profesora Křiklana, aby na ní žárlil Ron. Harry si zase na párty vzal Lunu, ale nejvíce ho stejně Lenku! Zajímal Malfoy, který byl chycen, jak se potuluje po hradě v nočních hodinách. Z jeho lovu na Malfoye ho vyvedlo až setkání s Hermionou, která vypadala dost rozhozeně a řekla Harrymu, že zrovna utekla od Cormaca, jenže Harry ho Cormaca. Zajímal Malfoy a tak Hermioně řekl, že si za to může sama, protože jsem přeci Cormaca přivedla. Nenajde si tak ani chvilku, aby ji utěšil a hned se zase zajímal o Malfoye. A co na tom jako bylo hrozného? On jí řekl pravdu? Pravda někdy bolí? Ještě předtím, než se Harry, Ron a Hermiona vydali na svůj kempovací... OK, tohle přeskakuju, urazil Lupina, protože Lupin se choval jako zbabilec a utekl od rodiny, OK, tenhle bod vůbec neberu jako validní. Klofanem a že se nechoval jako dobrý kamarád k Hermioně. A k té se nezachoval dobře, ani když dostal nové koště jménem Kulový blesk. A to hned potom, co si zničil svůj Nimbus 2000. OK, takže další bod, který je jakože tenhle beru, tenhle přeskočím. Já už nemám chuť to tady prostě brát všechno. On, ano, tam se chovali k Hermioně hnusně, protože ona vlastně způsobila to, že Harry mu zabavili koště. Protože to řekla McGonagallové. Ale tady v tohle beru, to je druhý bod z tohohle videa, který beru, protože Harry reálně v tu dobu se zachoval fakt hnusně a jakože Hermiona měla oprávněné obavy a ten smysl k pravidlu mi vedl k tomu, že to musela udělat. OK, tenhle bod beru. Řádu už pořádně vědělo, že se Voldemort vrací v plné síle. OK, tenhle bod, nebudu ho poslouchat, beru ho, ano, nebral nitrobranu vážně, je to pravda. Ve výsledku je sice pravda, že to nemělo zas takový vliv na... jakoby na ten děj, nebo prostě kdyby tu nitrobranu nepodstupoval, možná by to bylo lepší, kdyby nepodstupoval, ale to nemohl vědět. Ano, je to pravda, ten bod beru. 10. bod, vyjel na Rona. Jenomže my jsme kamaráde v půlce videa, nebo teda v 6. minutě necelé, a ještě jsem stále neviděl jediný validní point na tady tuhle větu, kterou to začíná. A by z něj mohli udělat skoro stejně zápornou postavu, jako byl třeba Lord Voldemort. Ty z úvodu videa řekl, že tady tyhle věci, které provedl, z něj dělají špatného člověka. Já tady vidím jenom věci, kdy se prostě jako 14-letý týpek zachoval jako 14-letý týpek, nebo 15-letý, nebo 13-letý, prostě ovládl, nechal se ovládnout emocema, nechal se urazit a teda. Když se Harry a Ron dostali do obří hádky, po které jeho nejlepší přítel odešel. Ron měl na sobě zmiozelský přívěček a pod jeho vlivem Harry mu řekl, že si myslel, že má skutečný plán, a ne, že bude jen běhat po anglickém venkově a doufat, že narazí na nějaký vitál. A Harry mu jen řekl, že ať si raději jde domů, když se cítí tak na nic. Sice oba překročili své hranice během zmíněné hádky, ale Harry na sobě neměl zmiozelský náhrdelník.
takže se měl udržet a neposílat drona pryč, což ničemu ani trochu nepomohlo. To je svým způsobem true, ano, rozhodně se měl udržet, ano, jo, jako jasně, nebylo to od něj milé, ale pořád prostě, já prostě furt nechápu, jak to koresponduje s tím, jakoby, nebo já prostě nechápu, jaký je smysl tohohle videa. Ten borec prostě bere buď zápletky, nebo totálně nepodstatné věci, naskládá je do jednoho videa a zastiští ti to názvem, jo, to je zatím tohle video, jo, prostě, chápete i nevyrovnanost těch pointů, prostě on dá jako point to, že v uvozovkách donutil Runa opustit hlavní hrdiny, jako ty další dva, a vykašlat se na hledání relikví a do stejné úrovně postavil věc, která existuje jenom ve filmu, a to zebrání lízátka. Jak Hermiona správně shrnula, tak Ron a Harry mají někdy emocionální rozsah čajové lžičky. A to se ukázalo i ve Fénixově řádu, když se Harry pokoušel začít vztah s Cho. Ta ještě rok předtím chodila... Podle mě se to nečte jako Cho, ale jako Cho, ale nejsem si jistý teda. Který ale zemřel v ohnivém poháru a tak pochopitelně stále truchlila. A také je zmatená z toho, že se jí líbí Harry, který ale byl se Cedricem, když zemřel. A tak se cítí provinile, protože jednak truchlí a jednak se jí líbí někdo další. A Harry to moc nechápe a místo toho si stěžuje, že Cho pořád brečí a už vůbec nechápe, že aby se z toho Cho dostala, tak si potřebuje s někým dalším o Cedricovi povídat. A místo, aby jí chápal, tak se na ně jen naštval. Reálně týpek jako nejhorší vlastnost člověka uvedl to, že muži nerozumí ženským pocitům a ženy mužským? Reálně tohle ten týpek použil jako valid point. Kámo, ty se mi snad zdáš. Když si představíte seznam lidí, který byste nazvali jako kdo byl okolo Harryho posednutý Voldemortem, tak zjistíte, že je poněkud krátký. OK, tenhle bod, jakoby chápu, proč ho tam dal, ono to zní zajímavě, ale ve skutečnosti vzhledem okolnostem je to hovno. Harry měl prostě strašně moc problémů v tu dobu, srala ho Umbridgeová, blablabla, a přemýšlel, jestli není posedlý Voldemortem, a prostě mu nedošlo se zeptat Ginny na to, jak se cítila, když byla posednutá Voldemortem, přičemž ani jako nebyla úplně přímo posednutá Voldemortem, ale Viteálem, což zase je trošku jiná věc, ale OK, tohle dá se pochopit, tenhle bod. Když Voldemort posedl ji, a pak mohou společně přijít na to, jestli se to stalo i Harrymu. Harry se opět tak zahleděl sám do sebe, že zapomněl, že potíže může mít i někdo jiný než on. Jako asi každý člověk ve věku 15 a let. A zůstaňme ještě ve Fénixově řádu. Zde si totiž Harry vytrpěl velkou ránu. Právě tady ten člověk se jako valid point a nejhorší věc, kterou Harry udělal, bylo, že když mu zemřel jediný jeho žijící příbuzný, že byl nasraný na Brumbála a zničil mu pár věcí v kanceláři. I přesto, že Brumbál přiznal, že je to jeho chyba a Harry mu měl spoustu věcí sdělit z dřív, tak pořád to pan z kanálu Supertrendy zařadil do tady tohoto videa. Páru se musel Harry vypořádat s tím, že mu nikdo nevěřil jeho souboj s Voldemortem. A ještě měl své nálady do zpívajícího teenagera. A proto většinu Fénixova řádu... Ještě je tam ta hudba. Hermionu, kteří ale byli jedinými studenty, kteří Harry mu věřili. Křičel na ně kvůli řádu, který ho na začátku knihy nevzal do svých řad. Křičel na ně kvůli Umbridgeové a také se mu nelíbilo, když mu některý z nich radil. I když si Harry procházel těžkým obdobím, tak se na své přátele měl více spolehnout, než je za něco trestat. True, tenhle bod beru. Ve vězní z Azkabanu se Harry mu povedla asi ta nejhloupější věc, co kdy. Ne. Takže ty si právě po tom, co jsi v úvodu řekl, že tyto chyby z něj dělají skoro stejně špatného kouzelníka jako Lorda Voldemorta, tam dáš to, že zabránil dvou lidem zabít třetího člověka. Je to reálně si tam dal tenhle bod? To byla záchrana červíčka. Ano, globálně je to chyba, ale ano, ale to prostě ty jsi to nazval nejhorší věci, ty jsi to nazval jako činy, které byly zlé. On se Voldemort díky červičkovi vrátil bla bla bla, ale z hlediska toho příběhu a z hlediska toho činu to prostě není hrozný čin. On byl milosrdný v tom momentě, vždyť neudělal nic hrozného do prdele. Za zradu Harryho rodičů, ale Potter je zastavil s tím, že by jeho otec nechtěl, aby se z jeho nejlepších přátel stali vrazi. Tím je přesvědčil, že ho raději zadrží, předají Mozkomorům a tím prokáží Siriusovu nevinu. Jenže pak přišel úplněk a Lupin se proměnil do vlkodlaka. Červíček utekl a Sirius se musel stejně ukrývat. Červíček pak šel přímo za Voldemortem, kterého pak pomohl přivést zpátky. Což by se nestalo, kdyby ho Harry nezachránil. Mhm.
Je to možná chyba, obrovská chyba. Ve výsledku potom ta chyba i způsobila to, že Harry nakonec teda vyhrál, ale protože měl jakoby u Červíčka měl prostě v podstatě dluh tím, že mu zachránil život, tak potom se Červíčkovi zželelo Harryho. Ale ano, kdyby tohle bylo označené jako chyba Harryho životní, tak ano. Ale rozhodně to není jedna z nejhorších věcí. Během nitrobrany s profesorem Snapem se Harry mu povedl další chemický kousek. Když totiž jednou Severus odešel z místnosti, tak Harry využil příležitosti, aby se podíval na vzpomínky, které si Snape odebíral před jejich sezeními. A to i když dobře věděl, že nechtěl, aby je Harry viděl. A Potter se tím dostal k jeho nejhorší vzpomínce, když Harryho otec Snape zesměšňoval před ostatními spolužáky. Pak se ale vrátil rozčílený Severus a Harry ho vykopnul a jejich společné hodiny tím byly u konce. Harry si pak uvědomil, co udělal a cítil se zděšený a nešťastný. OK, takže jedna z nejhorších věcí to je, že byl zvědavý a ano, je pravda, že nejhorší by se dalo říct je na tom, že Snape dost nenáviděl v tu dobu, nebo neměl ho fakt rád. Ale ty zadělíš ten pojem tím, že to byla nejhorší věc, kterou udělali, zadělíš tím, že mu to bylo líto. Tak asi to nebral úplně jako pán zles, ke kterému přirovnal, že tyhle ty věci ho posouvají k tomu, že byl skoro jako Lord Voldemort, když mu bylo líto, že udělal něco, co neměl dělat. V šestém ročníku měl Harry už vědět jedno ze základních kouzelnických pravidel. A to, že pokud nějaké kouzlo plně neznám, tak ho nepoužívám. A proto se Harry rozhodl, že tajemné kouzlo nadepsané jako pro nepřátele. OK, tenhle bod beru, to je pochopitelné, tohle je pravda. Harry v každém případě měl si ověřit, co to kouzlo dělá, nebo prostě respektive neměl používat kouzla, které nevěděl, co dělají. To je prostě, ano, to je fakt, to se dělat nemá. Opravdu změní charakter daného čaroděje. A dokonce to mohl někoho zabít tím, takže ano, tohle, potom, ano. Zabila Siriuse Blacka. Ale v té době to nemyslel doopravdy a tak kletba neměla v podstatě žádný efekt. V sedmé knize to už ale bylo jiné, protože zde použil kletbu Imperius na Ano, to beru, to je pravda, to přeskočím. Harry použil dvakrát kletbu, nebo víckrát použil kletby, které se nepromějí. Ne, ale třeba to Imperio, které zmiňuješ, tak používal výhradně na to, aby docílil pádu pána zla. Což je takové, jakože je to zlo pro větší dobro, jasně. Je to špatné, že to kouzlo použil. Ale zase to není ta nejhorší věc, že použil Imperio, jo? Je zlé, že použil dvakrát Cruciatus, ale to, že použil Imperio k tomu, aby získal a zničil Viteal, zase není až tak bad, podle mě. Že to bylo během války, ale neodpustitelné kletby se tak jmenují proto, že jsou neodpustitelné. Když se Harrymu nepodařilo uzavřít svou mysl před Voldemortem a uviděl vizi Siriuse, tak to jsem zvědavý teda. Tak spanikařil a rozhodl se svého kmotra okamžitě zachránit. Takže ty mi chceš říct, že jeho nejhorší věcí je to, že se snažil zachránit svého kmotra. Byť ano, jasně je to, chápeš, já furt beru to, že já vycházím z toho, jak se jmenuje to video. Nebo to, co jsi řekl na začátku, z čeho, nebo o čem ten žebříček je. Ale ty tady prostě popisuješ nějaké jeho chyby nebo prostě nějaké činy, které zpětně se dají vzít, že je neměl dělat. Ale prostě v žádném v těch případech to není prostě ta nejhorší věc, co udělal. On prostě... Hermiona byla v ten moment jediná racionální a tak Harry ho přesvědčila. Ty se ale ve videu nebavíš o racionálnosti, ty se bavíš o nejhorších věcech. Ona vize byla skutečná. No a Hermiona měla pravdu, protože vize byla falešná. A měla jen By the way, Harry si šel ověřit, jestli je ta vize skutečná. Vlezl do krbu, podíval se do Grimaldova náměstí, kde mu Krátura řekl, že tam Sirius není a tomu v uvozovkách potvrdilo, že je na ministerstvu, protože Krátura řekl, že je na ministerstvu, jenomže Krátura udělal to, že poranil Klofana, který byl nahoře v jednom patře a Sirius tam šel ho ošetřit, takže a Krátura nemusel Harryho poslouchat a nemusel mu říct pravdu. Sirius se tam nakonec také ukázal, ale jen aby zachránil Harryho. Což je nakonec ta poslední věc, kterou v životě udělal. Jenže, kdyby Harry bral vážně hodiny nitrobrany, tak se nic z toho nemuselo stát. A poslední špatná věc na tomto seznamu, kterou Harry Potter udělal, bylo to, když svému synovi řekl, že si přeje, aby to nebyl jeho syn. OK, byť nemám rád Harry Pottera a prokleté dítě, tenhle bod beru. Tohle je pravda, to tam Harry skutečně řekl.
Není to teda podle mě kánon, stejně jako fantastická zvířata, ale OK, tenhle bod beru. Takže, jsme na konci videa, opět z kanálu Supertrendy. Jako podle mě, z těch 20 bodů, jestli si to dobře pamatuju, bylo tak 5, které by se dalo označit jako za jako nějaký zlý nebo nedobrý skutek, jo? Jako něco, jakože, chápete. Říkám, pusťme si ještě jednou úvod, z kterého to video vychází. A tentokrát si rozebereme chování té nejhlavnější postavy, konkrétně těch 20 nejhorších a šmejdských věcí, které Harry Potter udělal v knihách nebo ve filmech. A které by z něj mohly udělat skoro stejně zápornou postavu, jako byl třeba Lord Voldemort. Tak, z tohohle vychází ten žebříček. To jsi ty sám řekl, že podle tohohle je postavený žebříček. A dáš tam, že sebral lízátko ve filmu. Že chtěl zachránit lidem život. Že zachránil člověku život. To jsou nejhorší věci, co Harry udělal. Kámo. Kdyby se to aspoň jmenovalo největší chyby, tak s tím videem nemám problém, ale ty prostě tady jakoby se snažíš šokovat a dostat lidi, co to sledují, do toho, aby si mysleli, že tyhle věci jsou hrozné, což prostě každému člověku z IQ šede dojde, že tyhle činy jsou prostě úplně v pohodě. Polovina z nich vychází z toho, že je to knížka o teenagerovi a druhá půlka z těch věcí, co tam jako já nepovažuji za valid pointy, jsou prostě jako úplně... V podstatě ty další věci nejsou jako ty nejhorší věci, ale jsou to opaky, jsou to projevy jeho milosrdenství, projevy jeho lásky nebo prostě něčeho takového. Do prdele. Lidi, prosím. A já prosím hlavně toho člověka z kanálu Supertrendy. Vyser se na Harryho Pottera. Uděláš tím službu hlavně sám sobě. Podívej se na to. Máš tady 318 lajků, podívej se na 318 dislajků, podívej se na ostatní Harry Potter videa. Možná cool views, jo, 66k zdal na tom, že přečetl z netu úplně shit teorii, tleskám ti, jo. Já to jdu schválně vygooglit. Hagrid Death Eater Theory. Nevím, jestli je to přímo, ona, jo, aha, ono existuje video. Tak předpokládám, že to video je stejné, má teda, je tam nějaký dvouminutový rozdíl, ale předpokládám, že to video bude nejspíš stejné. A i to originální video má 1000 dislajků. Prostě proč? Já nehodnotil jsem nikdy a nebudu hodnotit tvoje Avengers a ostatní videa, protože mě to nezajímá. Proč se prostě nevěnuješ tomu ostatnímu, jako když tady máš prostě jakékoliv jiné video s jinou tématikou, tu má lepší ratio než ty Harry Potter videa. Nebo takhle, pokud se na tom zapracuješ, že začneš ty videa dělat dobře a kvalitně, tak proč ne? Musím uznat teda ale, že tohle video nebylo tak bad jako teorie o Hagrid smrti jed, která byla postavená celá kompletně na pointech, které nedávají smysl. Stejně tak jako teorie o tom, že Nagini je Voldemortova matka. Stejné hovno. A stejně tak jako 10 blbostí, které Voldemort udělal, kde myslím tuším byly valid pointy, taky tak 2. Tak tady alespoň jsme se dostali do toho, že to video spíš je špatně nazvané a popisuje úplně nekorespondující události s tím, jak se to video jmenuje a to, co v něm podle svého vlastního úvodu měl ukazovat, protože si v něm ukázal vlastně úplně něco jiného, než si řekl, že ukážeš. Já jsem zvědavý, jestli teda se budeš držet tohohle kontentu. Mně je to jakoby celkem jedno. Já jsem chtěl jenom zareagovat zase na video, které jsem od tebe předtím nikdy neviděl, vyšlo včera a musím uznat, že z těch 4, co jsem od tebe viděl z Harry Potter světa, bylo asi nejlepší, protože alespoň trochu si tam zapojil nějakou knížku. To už bude ode mě za kanál Cage Dragon všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího videa. Doufám, že trochu klidnějšího a doufám, že už to bude video z nějakého loru nebo ze hry a nebudu tady muset řešit takovéhle srandy. Sakra. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.